Já vám děkuju za to, že jste si pustili tohle video. Já jsem obyčejný muž a vítám vás u opravdu kratičkého videa na téma sociální dilema. A kratičkého proto, že je zhruba něco před 3 hodinou ráno, úterý 6. října 2020 a já jsem právě před pár minutama dokoukal tenhle ten film, potažmo dokument. A je to dokument Netflixu a věnuje se sociálním sítím, médiím a celkově vlastně dění kolem nás. A pokud jste ho neviděli, určitě doporučuji, mrkněte na něj, buď na Netflixu, nebo možná na nějakých úložištích, nebo onlineu, nevím, někde určitě bude. Každopádně není to tak, že bych se rozhodl ve 2 v noci jít koukat na film, ale víte, že já jsem dyslektik a fakt velice, velice pomalu a mizerně čtu. A ten film má 1,5 hodiny konstantně furt a furt kecání. Tam je tak hodina, já nevím, 10 hodin a 20 kecání. Takže furt a furt jsem si musel ten film pauzovat. Takže reálně jsem na něj koukal tak možná 2,5–3 hodiny. A mezi tím jsem si ještě někdy načel něco na netu, o čem se tam bavili, abych si rozšířil svoje znalosti u věcí, které jsem nechápal. Takže reálně tak 5 hodin jsem strávil u tohohle filmu a pokud vám tady před 3 hodinou ráno říkám, že ten film je dobrý a že jsem strávil 5 hodin u něj, tak fakt je dobrý. Je to jeden z nejlepších filmů, jaký jsem viděl za poslední roky a hlavně mě velmi zasáhlo, že ten film se věnuje tomu, co tady já říkám už od začátku mého kanálu, že nejcennější, co je náš čas, ano, obyčejné minuty. Protože pokud říkáme, že něco zadarmo, není. Zazněl v tom filmu krásný slogan, pokud za produkt neplatíš, produktem si ty. Každopádně nebudu to moc dlouze rozebírat, jak jsem říkal, fakt mám toho plnou hlavu a musím se na to podívat ještě aspoň 1, 2, možná i 3, udělat si nějaké poznámky a pak vám k tomu povím víc. Pokud jste ten film viděli, určitě mi hoďte koment. Pokud jste o něm slyšeli nebo víte, máte nějaký názor na to, dejte mi taky vědět. A myslím, že Patrik Kořenář na svém YouTube měl stream právě na téma tohohle filmu. Takže můžete potom porovnat, co si o tom budu myslet já, co si myslel on. Každopádně fakt jsou skoro 3 hodiny ráno a já už jdu spát, protože jsem opravdu, opravdu unaven z tohohle maratonu. Takže budu se těšit na viděnou u nějakého dalšího videa. No a pokud jste dokoukali až sem, tak vám děkuju za vaše obyčejné minuty, za těch, já nevím, 4-5 minut, které jste věnovali tomuhle videu. A prosím vás, věnujte těch 95 minut tomu filmu, o kterým jsem říkal, sociální dilema. Bude to mnohem, mnohem lépe investovaný čas než do mých videí. To jsem si 100% jistý. Takže pokud jste dokoukali až sem ještě jednou, díky za vaše obyčejné minuty a budu se těšit u nějakého dalšího videa. Jestli to bude přímo video o tom filmu, to vám slíbit nemůžu, ale něco určitě bude. Takže děkuju za vaše obyčejné minuty a na viděnou dalšího videa.